Vidíte, jak váš pes naklání hlavu pokaždé, když mu mluvíte nebo něco vysvětlujete? Většina majitelů si myslí, že je to jen roztomilost, nebo že se dírá, jako by tomu nerozuměl. Ale to není pravda. Už během pár sekund pochopíte, jak vám překládá zvuk do obrazu a budete vědět, jak to využít ve výcviku i komunikaci. Představím vám 5 překvapivých důvodů, proč to dělá, a číslo 5 úplně změní vaši dosavadní představu. Zůstaňte se mnou. Jedna z nejběžnějších příčin sklánění hlavy souvisí s jeho sluchem. Váš pes má tvarovité bolcové uši, které dokážou nasměrovat vlny zvuku jen ve správném úhlu. Když nakloní hlavu, posouvá ušní boltek tak, aby co nejjasněji zachytil váš hlas. Zní to skoro jako digitální mikrofon, který hledá nejlepší signál. Zde je část, kterou většina majitelů nečeká, on tím zároveň zpracovává i vizuální informace. Po naklonění hlavy získá lepší výhled na váš obličej a rty. Vědci z oboru etologie potvrdili, že kombinace jemné auditivní a vizuální synchronizace zrychluje porozumění o desítky procent. Co z toho vyplývá pro vás? Když trénujete povel sedni nebo ke mně, nezačínejte se sklopenou hlavou. Postavte se čelem k psu v úrovni jeho očí se zaměřeným pohledem. Dejte povel v klidu, bez zbytečných gest. Uvidíte, jak častěji nakloní hlavu, než aby zůstal ztracený. A odměna? Rychlejší reakce, lepší soustředění a méně frustrace na obou stranách. Pokud jste rozpoznali svého psa v tomto chování, otevřete průvodce v popisu a naučte se lépe číst jeho řeč těla a upravit svou řeč hlasem podle toho, jak to váš mazlíček opravdu potřebuje. Další překvapivý důvod souvisí s učením. Zůstaňte, protože za chvíli pochopíte, proč občas sklání hlavu i tehdy, když mu nechcete nic přikázat. Pes totiž rychle pochopil, že sklopení hlavy přináší odměnu. Nečeká jen na pamlsek. Chce vaši pozornost. Ve chvíli, kdy nakloní čumák, zvednete hlas. Pořídíte si ten měkčí tón, kterým mu vždy roztančíte očka. A někdy se i pousmějete po piště. On si to uloží, het rovnítko dobrý signál k učení. Takhle se učí nová slova. Takhle si testuje, zda bude následovat mazlení, povel nebo žužlání oblíbené hračky. Většina psů zapisuje do mozku asociace podvědomě. Když si všimne, že touhle pózou zintenzivní vaše reakce, začne ji používat častěji. Experimentálně vědci potvrdili, že hlína paměti spíše hledá signál lidského zájmu než čichový podnět. A protože vy reagujete téměř pokaždé, vzniká u něho závislost na tom okamžiku společné interakce. Nechápete? Je to jako když dítě dostane úsměv pokaždé, když nasadí vrtkavou grimasu, opakuje ji stále dokola. Jak to využít? Když chcete zlepšit soustředění při výcviku, nepropadejte automaticky té roztomilosti. Nejprve požádejte o povel bez naklonění hlavy. Pokud odvede cvik přesně, až pak zahoďte hračku nebo pamlsek. Váš pes rychle pochopí, že kvalita provedení je důležitější než head tilt. Naopak, pokud vidíte, že je zahlcen emocemi, dovolte mu sklopení hlavy jako signál ke klidu a teprve pak pokračujte v učení. Je to taneček, ve kterém společně balancujete mezi motivací a disciplínou. Zajímavé je, že někteří psi využívají head tilt jako strategii v krizových situacích. Když nevědí, co se děje, sklouznou do něj, aby získali víc informací. Pokud do sebe promlouváte rozbouřeným hlasem, pes nakloní hlavu, aby se vlny zvuku vyčistily. Současně se snaží přečíst vám z očí nit. To stává, jakmile začínáte řešit prudčí výměnu názorů, třeba když mu doma utíká křupan z pytlíku s granulemi. Co s tím? Pozorujte, kdy sklání hlavu v okamžiku, kdy se chystáte něco vysvětlit nebo vynadat. Pokud sklopení přichází před ne, je to jeho způsob, jak vysílat dotaz opravdu mě napomínáš, v tu chvíli zpomalte, udržte pohled a mluvte klidně. Ujistěte ho, že rozumíte jeho nejistotě. Pak teprve pokračujte ve výchově. A ještě podivuhodnější důvod sklopení hlavy přijde hned teď. Připravte se na to, že váš pes vlastně čte vaše emoce přímo z obličeje. A ještě podivuhodnější důvod sklopení hlavy přijde hned teď. Připravte se, že váš pes vlastně čte vaše emoce přímo z obličeje. Proč sklání hlavu, když se na vás díváte?
Protože jeho čenich a tlamka mu trochu zakrývají pohled na spodní část vašeho výrazu. Nakloní hlavu, aby získal dokonalou optiku. V divoké smečce by tohle gesto pomohlo vyčíst náladu vůdce stáda. Výzkumy chování psů ukazují, že pro čtení mikrovýrazu je klíčové zachytit pohyby koutků úst a obočí. Když sklání hlavu, dáváte mu ten prostor. A on to ví. Co s tím? Když chcete, aby vás lépe chápal, ohněte se k němu, uvolněte ramena a mluvte jasně. Ujistíte ho, že může vidět váš obličej bez rušení. Díky tomu je vaše komunikace srozumitelnější a stres klesá. Další překvapení, sklopení hlavy mu vylepšuje sluch. Víte, že psí boltce fungují jako satelitní talíře? Když hlavu nakloní, přesměruje zvuk přesně do vnitřního ucha. Zní to jednoduše, ale behavioristé potvrzují, že psi používají tenhle trik vždy, když zaslechnou neznámý či potichu znějící podnět. Tady to máte. Pokud mluvíte potichu nebo v jiné frekvenci, zůstane hlava nakloněná, dokud nevyhodnotí, co jste řekli. Co s tím? Když chcete lepší odezvu, mluvte konzistentním, rozlišitelným tónem a odměňujte jeho pozornost klidným výborně. Zlepšíte tak přesnost jeho reakcí. Pokud jste si právě uvědomili, že váš pes sklání hlavu kvůli zvuku, v průvodci na tedokbok.store/CS najdete krok za krokem, jak rozvinout jeho sluchovou pozornost a vytrénovat ho na povely i v rušném prostředí. Otevřete průvodce v popisu a zjistěte, jak z každé slabé odezvy udělat spolehlivou spolupráci. Znáte to, někdy sklopení hlavy vyvolá vaše rozářené AV. Si rychle uvědomil, že tohle gesto funguje jako společenská měna. A když vidí, že sklopením hlavy získá vaši pozornost nebo úsměv, zopakuje ho i v okamžicích, kdy ho nepotřebuje. Je to klasické učení na bázi pozitivní zpětné vazby. Co s tím? Vyhněte se přehnané reakci. Pokud chcete, aby head tilt zůstal užitečný signál, odměňujte ho jen tehdy, když vám skutečně něco sděluje, třeba že nerozumí novému povelu. Jinak ho jemně ignorujte. A poslední vrstva, sklopení hlavy, je i znak nejistoty. Pes tak vysílá signál nejsem si jistý, když ho vyruší nečekaný zvuk nebo povel, který nezná. V tu chvíli zpomalte, mluvte klidně a nabídněte mu jasnou volbu. Ukažte mu, co od něj chcete a dopřejte čas na zpracování. Tím posílíte jeho sebevědomí a vy se vyhnete zbytečnému napětí. A to nejpodivuhodnější o sklopení hlavy se teprve chystá. Ve 4. části videa probereme, jak tenhle drobný pohyb chrání jeho krční páteř a proč byste na to měli myslet při každodenních hrách. Zůstaňte se mnou. Ten samý pohyb, který vypadá jako roztomilá póza, má ve skutečnosti za úkol jemně protáhnout svaly kolem krční páteře. Představte si, že si pes převaluje obratle a dostává lehký stretching. Ve volné přírodě by mu to pomohlo vrátit páteř do optimální polohy po skoku nebo hrabání. Takže i když sklání hlavu, ulevuje si od napětí, aniž by o tom tušil. Ve skutečnosti u šelem i koček najdeme podobné chování. Po náročném skoku pokrčí hlavu a krátce protáhne šíjové svaly, aby předešli stuhnutí. Psi to dělají instinktivně a opakovaně, když potřebují srovnat drobné posuny meziobratlových plotének. U starších psů, kteří trpí mírnou artrózou nebo změnami páteře, naklánění hlavy dokáže zmírnit tlak na nervová zakončení. Je to tichý tah na branku, jak si ulevit od skrytých bolestí. Pokud u vašeho seniora vidíte časté headtility, nabídněte mu měkké místo k odpočinku a občasnou jemnou masáž šíje. Navíc sklopení hlavy aktivuje proprioceptivní receptory ty, co hlásí mozku polohu těla. Po náklonu se pes cítí stabilnější a soustředěnější, protože mozek přeladí vlny na optimální frekvenci. Proto pak dokáže lépe reagovat na povely. A co to pro vás znamená? Vnímejte ten náklon jako signál nejen k lepšímu vnímání zvuku či výrazu vašeho obličeje, ale i jako malou úlevu pro jeho krční páteř. Když mu dovolíte ten moment, odvděčí se vám lepší pozorností a větším komfortem pohybu. Další překvapivý důvod, proč váš pes naklání hlavu, se objeví ve chvíli, kdy s ním mluvíte. Nejde jen o to zachytit lepší zvuk. Vědci chovají tezi, že sklopení hlavy otevírá malou vizuální dírku, díky níž lépe vidí vaše oči a ústa.
Když měníte tón a občas se usmějete, chce váš čtyřnohý parťák pochopit, co se chystá, je to součást jeho sociální inteligence. Psi jsou zvyklí číst jemné výrazy předků vlků, u nichž přežití záviselo na správném načtení nálady skupiny. Když skloní hlavu a přivřou jedno ucho, doslova filtrují vaši mimiku. Jeho socializační centrum v mozku pak vyhodnotí, jestli je čas na hru, na přitulení nebo na vystrašený ústup. Z vašeho úsměvu či měkce vyššího tónu dokáže vyčíst velký kus sdělení. Praktický tip? Příště, až vás váš pes vyzve nakloněnou hlavou, zvolněte rytmus řeči, nakloňte také vy hlavu a řekněte, jdeme na procházku, to posílí důvěru a vzbudí v něm nadšení k akci. Zůstaňte u mě. Ještě to není všechno. Podívejme se na další vrstvu, lokalizaci zvuku. Psi neustále manévrují ušima, ale když nakloní hlavu, přehodnotí drobné časové rozdíly mezi tím, jak zazní zvuk v levém a pravém uchu. Vědci tomu říkají interaurální časová diference. Malý náklon hlavou mu umožní přesněji určit, odkud přichází šustění sáčku s dobrotami nebo váš krok ze schodu. Ve své podstatě si staví interní mapu prostoru. Další detail, vysoký tón lidské řeči rezonuje u psa podobně jako štěkot štěněte. Zní to lákavě, aktivuje mu v mozku vzorce hry a zvědavosti. Nízký, hlubší tón naopak uklidňuje a dává najevo autoritu. Když zkombinujete mírný náklon hlavy, vyšší tón a jemný pohled, dostanete dokonalou signalizaci chci, abys poslouchal a byl klidný zároveň. Praktická pomůcka, zkoušejte povely v sedni, zůstaň v různých výškách tónu. Sledujte, při kterém náklonu hlavy vám váš pes reaguje nejrychleji a používejte ho pravidelně. Pokud jste v tom poznali svého psa, průvodce v popisu vám ukáže, jak krok za krokem číst každý detail jeho řeči těla. Naučíte se, kdy má opravdovou zvědavost, kdy mu pomáhá s orientací a kdy vás žádá o ujištění. Otevřete odkaz v popisu a získejte celou metodu pro snadné porozumění vašemu psovi. A teď jedna věc, kterou si necháváme na později. Co znamená, když k celé té melodii přidá i mírné emručení nebo ozvěnu tlumeného štěkotu? To odhalíme v následující části. Zůstaňte naladěni, odsud se dostanete ke skutečnému aha momentu, který změní vaši komunikaci jednou provždy. Když k tomu přidáváš pes jemné emručení nebo polotichý štěkot, není to náhoda. V momentě, kdy nakloní hlavu a spustí to tiché přídavné vokální mňoukání, se snaží aktivovat vaši reakci. Je to kombinace zvukové modulace a vizuálního signálu. Emručení rezonuje v dolní části hrudníku a mění vibrační vzorce v jeho krku a zároveň zvyšuje tlak v hlasech, což ve vás vyvolá nutkání zkontrolovat, zda je vše v pořádku, nebo vyzvat k interakci. Slouží to jako volání o pozornost s velmi nízkou hlasitostí, kterou vy nepřeslechnete. Navíc vnitřní struktura psího hrtanu umožňuje přesměrovat část vzduchu do malé rezonanční komory, čímž se z emručení stává tlumený štěkot. I když to zní jako protest, ve skutečnosti jde o projev pozitivní motivace, pes nekoná v obavě, ale snaží se vás zapojit do hry či komunikace. Je to forma jemné domluvy, kde hlasitější štěkání by napovídalo strach nebo agresi, zatímco tento mezistupeň vám dává najevo zvědavost a lehké vzrušení. Teď si všimněte, jak se přitom jeho tělo malinko nakloní dopředu. Sazec kývne hlavou víc, když mu nabídnete vhodný podnět, třeba změnu tempa přechodu na chůzi nebo gesta rukou. Praktický tip, hrajte si s jeho frekvencí, zkuste nejprve nízké emručení, pak přejděte mírně výš. Sledujte, při kterém tónu a kterou stranou nakloní hlavu víc. Tím si vybudujete jemnou slovní a hlasovou abecedu, kterou pak můžete použít ke konkrétním povelům. Zároveň si povšimněte, že lhostejně velikost a tvar jeho uší hrají roli. U plemen s visícíma ušima náklon bývá výraznější, padlé ucho se stává součástí filtru a mění cestu zvukových vln. U vzpřímených uší je náklon menší, ale reakce rychlejší. To vše tvoří unikátní podpis každého psa. V další části rozebereme, jak využít tento posun k vyladění vašich povelů a dosáhnout okamžité zpětné vazby. Proč váš pes naklání hlavu, když mu řeknete jeho jméno? To není náhoda. Když pronesete slovo, které pro něj něco znamená, on se snaží zcela nerušeně zachytit všechno, co zatím stojí.
Nakloněním hlavy mění úhel pohledu, vyhýbá se vlastní tlamě, která by jinak blokovala část výhledu na vaši tvář arty. Z evolučního hlediska to dává smysl, vlci v balíku se navzájem čtou podle obličejových gest a pohybů tlamy. Výzkumy chování psů ukazují, že psi vnímají lidskou řeč na dvě úrovně: slovní význam a melodii tónu. Při jménu se jim rozblikají v mozku obě tyto dráhy a právě naklonění hlavy jim pomůže sladit si tvar úst, ladění hlasu i vaši mimiku v jediném záběru. Emočně zatím stojí touha správně porozumět a nepromeškat žádnou sdělovanou informaci. Praktický tip: když ho přivoláte, zkuste jeho jméno přidat ke gestu, třeba mírnému zvednutí ruky. Sledujte, jestli nakloní hlavu o něco víc, když se chystáte skutečně ho odehnat nebo mu naopak rozesmát. Tahle kombinace řeči těla a slova mu dává jasnou zpětnou vazbu a učí ho rychleji reagovat. Pokud jste svého psa našel v té chvíli, kdy se nakloní, abyste mu řekl Maxíku nebo Lotíku, náš průvodce na tedogbook.store vám ukáže, jak dál rozvíjet tuhle jemnou řeč těla přesně dle individuálních reakcí vašeho čtyřnohého kamaráda. Otevřete odkaz v popisu a začněte dešifrovat každý náklon jeho hlavy. Proč váš pes naklání hlavu výhradně na jednu stranu? Zde hraje roli nejen tenkozraká potřeba odfiltrovat vlastní čenich, ale i neurologická lateralizace. Stejně jako lidé mají dominující pravou či levou ruku, psi často preferují jeden ušní kanálek. Jeden ze zvukových vstupů se v jeho mozku zpracovává o něco lépe a on to vyjadřuje mírným náklonem. Někdy zatím může být lehké podráždění středního ucha nebo přetrvávající vzpomínka na bolestivé škrábnutí. Psychologicky je to fascinující, psi s preferencí pravého ucha reagují častěji na pozitivní podněty, zatímco levá strana je signálem varování nebo nejistoty. Z toho můžete vyčíst, že když nakloní hlavu doprava, cítí se jistější, naklonění doleva může signalizovat váhavost. Praktický postup: při tréninku důležitých povelů mu postupně motivačně střídejte strany. Začněte slovo sedni vždy z jeho pravé strany a pak z levé sledujte, kde nakloní hlavu výrazněji. Takhle vyladíte své signály a podpoříte jeho sebevědomí i ochotu reagovat. Pokud však náklon jedné strany přetrvává a doprovází ho otáčení ucha nebo škytání, vždy je to signál, že je čas navštívit veterináře pro kontrolu. Tohle je jen obecná informace, nikoli veterinární diagnóza. A držte se, příští část odhalí, proč občas tyto náklony provází sevření uší a co to znamená pro jeho fyzickou pohodu. A co když při naklonění hlavy zároveň stuhnou uši a přitisknou se k hlavě? Tahle kombinace není náhodná. Když váš pes nakloní hlavu a uši přitom lehce sevře, zapojuje se do toho jeho vestibulární systém, vnitřní ucho reguluje rovnováhu a vnímání hloubky zvuku. Sevřené uši pak umožňují přesnější vymezení tónů v nižších frekvencích. Zároveň ale mohou znamenat mírné napětí nebo nepohodlí, pokud například ve středním uchu stoupne tlak nebo se dráždivé zvukové vlny dostanou do špatného úhlu. Z behaviorálního hlediska jde o drobný signál, sevření uší často doprovází zvláštní sdílenou pozornost, ale taky tenkou čáru mezi soustředěním a nejistotou. Když je pes v režimu chci to zachytit přesně, uši se stahují jako filtr. Pokud se ale sevření uší opakuje a jsou na dotek teplé, může to ukazovat na zánět či podráždění sluchového kanálu. Praktický tip: zkuste při domácím tréninku mírně měnit polohu zdroje zvuku, tleskněte nejprve z podlahy, pak z výšky. Sledujte, jestli se uši uvolní v momentě, kdy pochopí změnu směru. Pokud se ale sevření uší vrací i bez povelu nebo se při otáčení hlavy objevuje sklopení zadního ucha, věnujte pozornost veterináři. Tohle je ale jen obecná rada, ne veterinární diagnóza. Pouze odborník potvrdí, jestli jde o běžnou reakci nebo signál odborné kontroly. A pak je tu ještě jeden drobný signál, který jste možná přehlédli. Když váš pes nakloní hlavu stranou a jemně zakloní bradu, snaží se zlepšit úhel pohledu na váš výraz. Věda říká, že psi při čtení lidských emocí spoléhají na vizuální detaily, koutky úst, tvar očí, pohyb čela. Hlavu nakloní, aby viděl vaše rty při mluvení a správně odhadl tón vašeho hlasu. Jakmile pochopíte tento vzorec, můžete tahle vzácná tichá okamžiky využít v tréninku. Z jednoho obecného sedni vyzkoušejte citlivý tón sedni pohledem skoseným dolů a sledujte, jak váš pes reaguje s větší přesností. Tohle jste možná poznali.
Pokud vás fascinuje, jak pes proměňuje hloubku vašeho výrazu v jasné instrukce, v průvodci na tedokbok.store najdete krok za krokem návod, jak tyhle mikropodněty číst a přetavit je v pevnější porozumění. Otevřete odkaz v popisu. Je tu ale ještě jeden důvod, proč se hlava při této drobné akci natáčí hledá jistotu. Pes nakloní hlavu, když není úplně jistý, co od něj chcete. Nevyžaduje zmatek, ale potvrzení. Když se zaměří na vaši tvář, hledá vaše oči a čeká na zpětnou vazbu. To je ten moment, kdy mu stačí klidné jo, přesně tak, a on se uvolní. Když mu v těchto chvílích poskytnete jasnou, klidnou odpověď, učíte ho, že jeho nejistota není problém, ale šance na hlubší porozumění. A tady je ta část, která překvapí většinu lidí. Pes nepotřebuje žádnou speciální hračku ani pamlsek. Stačí vaše plné nasazení a vnímavé oči. Jen pár vteřin soustředěného klidného potvrzení a on pochopí, že je na správné cestě. Vyzkoušejte to hned při dalším povelu. Kde končí staré mýty, začíná reálná konverzace. Ta hrubá čumáková řeč je nejstarší jazyk mezi našimi dvěma druhy. Každé naklonění hlavy je malý pozdrav, žádost o radu a společná chvíle důvěry. Když tohle pochopíte, proměníte běžnou interakci v okamžiky skutečného spojení. Pokud jste v tomhle videu našli svou vlastní zkušenost, chtěli byste vědět, jak vybudovat rutinu klidnějších a jistějších povelů, krok za krokem otevřete průvodce na tedokbok.store. Odkaz najdete v popisu videa a v připnutém komentáři. To je jediná akce, kterou teď potřebujete udělat. Vnímejte také drobné rozdíly v úhlu. Občas pes hlavu nakloní jen o pár stupňů, to je čisté čtení řeči těla. Jindy zatočí o 180, jako by žádal o zrcátko, kde by viděl vaši reakci. Ve chvíli, kdy pochopíte, že ani milimetr navíc není náhoda, otevře se vám nový svět neverbální konverzace. Zkuste si to takhle příště, kdykoliv budete říkat ke mně, zastavte se v místě. Pozorujte, kolik času potřebuje, než nakloní hlavu. Delší pauza znamená vyšší míru nejistoty. Kratší, skoro okamžitá reakce zase ukazuje, že příkaz už zná. V praxi to funguje jako jemný termostat, nastavíte úroveň, která z něj nevytlačí frustraci, ale vybuduje důvěru. Další věc, studený versus teplý úhel. Když je ostražitý, hlava se nakloní rychle, ale drží ji pevně, jako by přiložil ucho k radiu. Když je uvolněný, nakloní ji pomalu, s lehkým povolením čelisti. To povolení je klíč. Lehký otvor tlamy signalizuje, že mu je příjemně, a vy pak víte, že můžete pokračovat v povelu bez přidávání tlaku nebo napětí. Všímejte si toho. Je to takový jemný záchytný bod, který vám ukáže, jestli je pro vašeho psa povel opravdu pozitivní zážitek, nebo jestli se mu ještě někde za tuhle svaly brání. A nakonec je tu situace, kterou mnozí nečekají, chvilka ticha. Stačí, abyste při domácím tréninku chvíli nepromluvili, úplné ticho. A pes se nakloní sám. Ne pro zvuk, ale pro rytmus. Hledá váš vnitřní hlas. V tu chvíli můžete sám v sobě ztišit stres a stres přestane proudit k němu. Stručně řečeno, když vymknete, on nakloní hlavu. A vy tak otevřete to klidu mezi vámi. Zkoušejte to během běžných her, ale i při klidovém odpočinku u televizoru. Žne vám, kdy je připravený, kdy potřebuje pauzu a kdy už mu jde jen o to, aby byl s vámi. Takové drobné okamžiky promění váš vztah. Nepotřebujete víc slov. Stačí vnímat tu nejstarší, nejupřímnější psí řeč. Ta hrubá čumáková řeč, která se neskrývá v tlapkách ani v ocase, ale v tom jediném, dokonalém naklonění hlavy.